Pozor, pozor, tady inspice, nástup na druhou polovinu představení za 10 minut. No jo, furt. To je zase štace. Co je? Co je? Dobrý den, madam, neruším. Jak jste se sem dostal? Já jsem přišel tadyhle dveřma a pan inspicient byl tak laskav, že mě vpustil, abych vás pozdravil taky. No, ten už je taky úplně senilní. Ano, je. A co chcete? Já jsem vám přišel poděkovat, protože to představení s vámi, to je nádhera. Co blázníte, člověče? Ale ne, skromnost stranou, protože skutečně hleďte, jenom já jsem byl překvapený, ta scéna, jak je jako velkolepá a jak vy jste vzala takovouhle kládu. Ale jestli si ze mě utahujete, tak jako... Ne, skutečně, já už jsem tady se synem po 3. a chystáme se po 4. zítra. A ježiš, abych nezapomněl, ještě bych vám dodal, že to představení bez vás by bylo sotva 5tinové. No tak sotva 5tinové. To snad trochu přeháníte, ne? Tak 3tinové, určitě. Tak, abych nezapomněl, to vám posílá syn. Tak kdybyste se neurazila, tak 5tinku takhle. Když jinak nedáte? Nedám. Jen si to takhle. Skutečně je to nádhera, je to zážiteček. Ještě bych vás požádal o takovou maličkost a laskavost. Kdybyste mi tady, prosím pěkně, autogram na vstupenku, prosím. Já nemám tušku. Já ano. Já si ji hned takhle vyšťourám. Tak, prosím. Tak, děkuji. Jste napsala Mojmírovi. Ne, Jirkovi. Můj kluk je Jirka a Mojmír, to je od souseda chlapec, který není jeho vůbec. Tak já napíšu Mojmírovi a Jirkovi a budu. Napište jenom Jirkovi ze srdce. Namalujte tam srdce. To jsou herci. Co jméno, to velikán, jak blázen, víte. To je tadyhle, no jo. Tohle neznám vůbec, ten malinkatej. Neznáte Štěpánka? Jo, Štěpánka Haničincová, to znám, to je... Čertík, Bertík, na tom já jsem úplně vyrůstal, já z něj byl úplně uvařenej. Kristove rány, vás mi byl teda čerdlužnej. Děkuju, hodná. A Haken tadyhle, vidíte. Haken, jak on vždycky v tom národním, já vám ji nechám tu dušičku, ona je vypsaná, nebo ne. Děkuji. Ale Haken, jak vždycky dával toho vodníka, jo, jak on vždycky vylez z té studny a tu pusu zavřenou a začal. My jsme vždycky trnuli, aby Edánek tu hubu neodevřel. No tak to už by snad stačilo, ne? Aby to nespadlo, to divadlo. Ne, víte, já jsem tak trošičku kolega, víte, já taky hraju, víte. Vy, že hrajete? No, tak... A prosím vás, kde? Tak hraju, no tak nemůžem si to, víte, ty nájmy dneska to je drahý, čili já si nějaký divadlo třeba nemůžu dovolit, to samozřejmě ne, ale máme takovou malou garzoniéru, 26 metrů čtverečních a když se malinko jako zmačkneme, tak minulý týden jsme hráli bitvu u Lipan třeba. A zítra, prosím pěkně, dáváme Zavraždění Valdštejna. No, já jsem ho nechtěl hrát, aby mě nezavraždili, ale jestli chcete, jste zvána, vstupné je dobrovolné, klidně přijďte. Ne, já nemám čas, já musím zkoušet na další den. No jo, chápu, tak to být profesionál. Chce být připraven, no jo. I když tedy u nás říkáme, že zkouší pouze zbabělec. Ale kdybyste skutečně, jak si mohla, tak diskrétně, já budu i diskrétní, neřeknu to, můžete přijít inkognito klidně. Milej pane, jděte s tím představením do Paďous. Můžete to klidně rozkecat. Aha, no jo, tak jak myslíte. Škoda, no. Ale jestli chcete teda, já se předvedu. Heleďte, nahoďte mi nějakou větu, my totiž nehrajeme jenom divadelní kusy, ale my dramatizujeme i třeba seriály nebo televizní filmy a tak.
No, takže když mi nahodíte jakoukoliv větu, tak já se hned chytnu a uvidíte. Proboha, dejte pokoj, já nechci nic nahazovat. Nahoďte mi něco. Nechci nic nahazovat. Nahoďte. Hejte, tak já vám něco napíšu, vy mi to nahodíte a uvidíte ten mazec. Tak třeba, co jsme to hráli? Jo, tohle jsme hráli minulý pátek. No, nahoďte mi tu větu. Já se připravím takhle. Ale pak už mi dáte pokoj. Jo, Cože? Vy jste se snad zbláznil? nahoďte mi to a uvidíte ten mazec. Teda, Vicky, ty máš ale péro. Normál. Jo. Jo. Sněženky a machři, to jsme hráli minulý pátek. No A teď nahodíte něco vy mě, jo? Nahodím, klidně. Co pro vás můžu udělat? Dobře, tak, co pro vás, co pro vás můžu udělat? Vypadnout, zavřít za sebou dveře zvenku a už se nevracet, nebo na vás zavolám hasiče a ten vám rozbije hubu. Hoří má, panenko, já jsem to poznal. Jasně. Bylo skvělý. 1 minuta do začátku druhé půlky představení. Minuta jenom, ježiš, to nám to uteklo spolu, víte. Hejte, tak já poběžím, protože abych stihnul tu, ona totiž ta druhá půlka, to je takovej mazec, to si nenechám ujít, víte? Tak jo, takže helejte, palečky se synem, jo, takhle to tam držíme, ty pěstičky, Pohodě, už do hajzlu. jo. Já chápu, za to se neděkuje, chápu. Máš ale držku. Predátor, to jsme hráli v úterý. Pozor, bajaja, drak a princezna, nástup na scénu. Ještě jsem si vzpomněl, že hrajeme taky v proutěném koši, leželi 2 hoši. Jste určitě poznali loutku herečku v naší scénce, jinak to samozřejmě není loutko herečka, je to Radka Fischerová. Ahoj. Den, ahoj. Ahoj.